kanisterapii. Chodíme do domova důchodců se starými lidmi, kde je Brixinka takovým společníkem, protože ať je to smutné, tak kolikrát se opravdu jediný, kdo tam za těma lidmi přijde. A potom chodíme do zvláštní školy a tam máme dvakrát, tam chodíme do družiny, protože to je internátní zvláštní škola, takže jsou tam děti celý týden, tak tam chodíme do družiny a to jsou děti, které mají různé poruchy učení. A potom chodíme do rehabilitační třídy a tam jsou těžce postižené děti. Tam jsou autisti, děti na vozíčku, děti, které jsou různé, který má dělat kanisterapii, musí mít poslušnost a musí zvládat poslušnost. Já vám tady nebudu ukazovat nějakou poslušnost, to všichni znáte, nebo cvičíte. Ale musí umět i nějaké triky, které zejména ty děti zaujmou. Takže s Brixinkou děláme různé věci, různé triky. A já vám tady ukážu jeden, který jsme se naučili poměrně nedávno na takový popud kamarádky, která to s Tenkou dělala. Takže doufám, že to Brixinka neskazí. Všichni znáte, jak je pro pejska pamlsek důležitý, že jo? Pamlsek navnadí, pejsek se na něj těší. Jenomže taky musí být doba nebo takový věcí, že ten pamlsek nesmí. No a to my děláme takhle. Brixi nesmí. No, takže ona si to nesmí vzít a pak si to může vzít. To je pro ty děti ohromně efektivní. Můžete trénovat doma s pejskem. To bylo ono, správně. Takže takové věci pro tu kanisterapii jsou hodně efektní. Potom takové věci děti, že jo, je nebaví nějaký sedí lehní, ale když dávají pejskový povery, tak nejčastěji dej pás, jo. Vyci, sedni. A sedni. A pak sedni. Rozvážky. Tak, a Brixinka se tady... Táhne si bojek a kdo ho půjde nasadit. Ještě někdo. Pojď. Ještě někdo nasadit, běž, no. Sedí. Nasazování, sundávání obojku je taky důležitý, protože si děti cvičí motoriku. Můžeš ho dávat. Jo, bude, musíte se vyčíst. Já jsem učitelka, ale já jsem vlastně... A můžeš si vybrat vodítko? Já jsem vás neděli nebyla. Ano, ale já jsem vás neděli nebyla. Tady. A vy si nepamatujete, kdo pomáte. A může se jít projít. Já tady mám třeba různě zbarvený vodítka a obojky. A to je zase výborný, že ty děti se učí i barvy. Že třeba řeknu, mám zelený vodítko, a třeba červený obojek. A ty děti musí vzít zelený vodítko a červený obojek. Když se jim to podaří, tak vlastně pro ně ta odměna, že to pojistou mi nasadí a pak si s ním jdou třeba projít nebo bohužou na hlubku. Takže máme i pro cvičování barviček. Prosím, nebo můžete mě zpomazat. No a potom s dětma hrajeme takový různý hry. Nebo si třeba válce pozorit? Ne? Jo, ale to mám jakoby rozdíl, já nemůžu řešit, už vůbec neznám. Jo, je to taky moc líbí. To je takový, to máme rychlou špičku. Oni dělají pamatku, pinou děti. Kde ho vzali, že? Oni chodí a podle jí za toho psa. Já mám prostě si oba jistí, že jsem další. Dobře, tak můžete jít na pomoci. To je Roger. Já ho neznám, já vůbec nevím. No je to takový ta kanisterapie s těma dětmi, takže jste tam na něj pejte. Jo, Roger, to jsou krví. Dva maily už mám, ani jeden. Ty asi neviděla. Ne, já to mám česání. Pejsek se musí nechat učesat od cizích lidí. To děláme i s těma těžce postiženýma dětma. Mám tam jednoho autistu, který to dělá, protože on je takový, on si potřebuje sklidnit. Takže v rámci sklidňování naše pejska. Takže máme i česání. A potom vymýšlíme takový různý třeba soutěže.
Když se třeba postaví se dráha, slalom, a ty děti si vezmou psa na vodítko a musí ten slalom překonat. A to se jim stopuje a pak se vyhodnotí ten nejlepší. Takže i takové jako soutěže se dělají. Nebo postavíme takovou nějakou opičí dráhu, kterou ty děti s tím psem musí různě překonávat. Takže těch metod tý kanisterapie a toho, co se dá v tý kanisterapii dělat, je opravdu to je jasný. Já mám tady prostřu. Jasně. Tak mám ležet. Na zádech, na boku. Seš, aspoň si odpočneš chvílu, no. No, pusinky, Ryši, pojď ke mně. To je moc pamasky. Pojď se tam, mojou pamasky. Ahaj. A tam leží. Takhle se třeba Brixinka lehne a sem si třeba lehne i pět dětí. Aha. Jo, takhle na příško, na záda. Aha. Jo, anebo mám holčičku, která je strašně drobunka a ta leží na Brixince celá. Že ji prostě vezmeme a položíme ji na psa. Mm-hmm. Ona je totiž, to je holčička, která je na vozíčku, ona se vůbec nehýbe. A ona je taková jakoby stuhla. A tím, že my ji položíme na toho psa, ten pes ji prohřeje, tak ona potom je schopna určitých pohybů. Hřeje? Jo. Ty jsi to teda... Že bychom se šli všichni ohřát. Klidně může někdo přijít, tady z druhé strany ještě lež. Někdo malej může přijít. Malej, nebojíš se? Bojíš se? Ne, nebojíš se, bojíš se. Kdo je malá ještě? Už je. Bojíš se ještě? Mája, už jde. Už máte tam, dobře. Tak pojď. Pohřejte se. Tak. Pojďte klidně obě, tady si lehněte. Pozor na nožičky, opatrně, klidně, položte. Už ju zaléli, běž tam, jestli chceš si, běž si tam. Ale je taková, že jo, pro ně je tady nový prostředí, ale jinak to třeba vydrží i půl hodiny. Ona teda taky pozná, že někdo fakt to postižení má, anebo když děláme takový ty ukázky, tak ona se chová trošku nevychovaně, protože ví, že jako to není až tak důležitý. Ale já vždycky říkám, každý mi říká, ona je strašně temperamentní. A každý mi říká, jak můžeš takovým psem dělat kanisterapii, ale ona je úžasná, ona kdyby měla vypínač. Ona má prostě takový, jako když se přepne, já jí dám tu vestičku a když jdeme na kanisterapii, ona se úplně přepne do pomalého režimu a může vlastně vykonávat tu kanisterapii. Takže tím, že už to zná, ona dělá kanisterapii, ona má 6 let a kanisterapii děláme od její 4 měsíců. Kdy jsem měla možnost si začít brát do domova důchodců a Brixinka se opravdu tak jako v té praxi se naučila.